Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor, a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na další update mého akciového portfolia u brokera eToro. Podíváme se na to, jak jsem změnil názor na nákup v měsíci říjnu, protože jsem se bavil o jiných společnostech, než kterou vám dnes představím. Podíváme se, jak se dařilo různým akciovým indexům za posledních 5 dní. Podíváme se, jak vypadají prodeje, případně nákupy drobných, nebo tedy nás, retailových investorů. Podíváme se na to, jak vypadá v současné době 200denní klouzavý průměr u indexu S&P 500. A podíváme se na Buffettův indikátor. Rozhodně doporučuji sledovat i partnera dnešního videa, investiční platformu Bullios, kde je plno zajímavých informací, co se týká světa investic. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a jdeme na dnešní video. Jako první se podíváme na prodeje, tedy nákupy, co se týká nás, drobných investorů. Takto to vypadá v grafu. Když se na to podíváme, tak vidíme opravdu hodně velké prodeje, co se týká nás, retailových investorů. Což samozřejmě není nic pozitivního. Takže vypadá to, že zatím my, malí investoři, možná z části pravidelně nakupujeme, ale teď jsme toho tedy hodně odprodali. Jak to vypadá u dalšího grafu, což je tento? Toto je graf, co se týká uložení hotovosti u Fedu, u Federálního rezervního systému. A vidíme, že v roce 2022 jsme vlastně na úplných maximech, co se týká roku až 2013. Takže zase nejenom retail, ale i manažeři hedžových fondů a další velcí investoři stahují z trhu peníze, prodávají některé své portfolia, budují právě cash, dolar nám velice pěkně posiluje a jsou připraveni na zajímavé ceny, na nákupy. Takže uvidíme, kdy tato cash se zpátky vrátí do trhu. Další zajímavý graf je tento, což je právě 200denní klouzavý průměr, co se týká indexu S&P 500. Vidíme tady dotcom bublinu, covid a další recese a krachy. A vidíme, že opravdu, co se týká indexu S&P 500 v současné době, jsme taky ve velice pěkných úrovních pod vlastně hranicí nuly. Jsme nějak na úrovni minus 15 až 20%. Takže pomalinku se dostáváme k tomu covidu, což byla úroveň něco kolem minus 30%. Ještě se na závěr podíváme na Buffettův indikátor, který když se podíváme, tak vlastně v období před covidem a covidové jsme byli plus 200%, co se týká právě value akcí, co se týká indexu S&P 500 v porovnání s HDP Ameriky. Vidíme, že jsme poklesli na úroveň nějakých 160%, i tak stále nejsme ani na úrovních z roku 2000, kde jsme byli někde mírně pod úrovní 150%, takže uvidíme, kam se dostaneme. Samozřejmě nejlepší by bylo, kdybychom byli na 0%, případně samozřejmě, kdybychom se dostali aspoň na tu úroveň toho průměru někde kolem 80%. A teď už se jdeme podívat, jak to vypadá, co se týká brokera, a podíváme se na různé akciové indexy, jak se mi tedy daří a jak se jim dařilo v minulém týdnu a od začátku roku. Takže jdeme se na to podívat. Zde porovnáme na Google Finance různé indexy, německý DAX, anglický FTSE 100, japonský Nikkei a americký S&P 500. Za posledních 5 dní jsou všechny 4 indexy v mínusu, nejvíce v mínusu S&P 500, potom německý DAX, anglický FTSE 100 a japonský Nikkei. Věřím, že jste zaznamenali, co se děje nebo co se stalo v Anglii, i jsme se o tom trošičku bavili. Dneska to velice pěkně komentoval na YouTube XTB pan Brichta, takže rozhodně doporučuji si poslechnout i na investičním webu. Měli vlastně dneska podcast a rozhovor. O co tam tedy šlo? Šlo o to, že americká vláda začala nakupovat zase dluhopisy, protože potřebuje rozhýbat ekonomiku, takže další kvantitativní uvolňování. Bohužel to jde proti tomu,
tomu, co dělá centrální banka v Anglii, která právě zvyšuje úrokové sazby a snaží se právě bojovat s inflací. To, co udělala vláda nebo dělá vláda, je bohužel proinflační. Takže uvidíme, jak se to změní a jak se jim to podaří zvládnout. Proto i velice pěkně klesaly právě a klesají společnosti, co se týká Anglie. Zajímavá zpráva je taky, co se týká banky ze Švýcarska, Credit Suisse, jedna z těch hodně zapákovaných bank, stejně tak jako Deutsche Bank, takže uvidíme, co bude. Je na úrovních opravdu úplných minim, co jsem slyšel na investičním webu, tak vlastně book value na 20%, ale samozřejmě pozor na to, to neznamená, že když je tato společnost fundamentálně zajímavá, tak, že to právě není způsobeno nějakými dalšími důležitými informacemi, což v současné době samozřejmě je. Ještě se podíváme, jak vypadají to čtyři indexy, co se týká od začátku roku. Vidíme, že německý DAX a S&P 500 je na tom přibližně stejně, minus 24%. Dále japonský Nikkei minus 10% a nejlépe je na tom anglický FTSE 100 minus 8, ale vidíme, že takhle na tom vlastně ještě hůře nebyl, co se týká od začátku roku. Byli jsme někde minus 4%, potom někde nějakých 6%, ale teď opravdu díky té špatné situaci, co se týká Anglie, jsme až na minus 8%. Teď se jdeme podívat na další porovnání, to je co se týká kryptoměn a ETF na zlato a stříbro. Když se na to podíváme, tak za posledních 5 dní je ETF na zlato v plusu 2%, ETF na stříbro plus 7,5%, Bitcoin minus procento a Ethereum minus 2,7%. Když se na to podíváme od začátku roku, tak Bitcoin minus skoro 60%, Ethereum minus 65%, potom tu máme GLD minus 7,5% a SLV minus 12%. Jsem zatím tedy o ETF, co se týká kopírující cenu zlata, přemýšlel na hranici $150. Ještě jsem neměl dost prostředků, abych nakoupil. Možná budu mít dost v měsíci říjnu, možná až listopadu, takže uvidím. Pokud se dostaneme k té úrovni zase $150, dolar nám bude posilovat a investoři půjdou spíše třeba do dluhopisů, než do akcí a jiných tříd aktiv, tak možná nám zase ještě cena zlata a stříbra poklesne. Jak to dneska vypadá s pražskou burzou? Něco málo nám v rozhovoru řekl pan Kupka, jestli říkám správně, jaká bude asi daň, co se týká těch speciálních zisků energetického sektoru, tedy ČEZu a dalších společností a finančního sektoru. Řekl něco v rozmezí 40-60%, takže uvidíme, co bude. Index, co se týká pražské burzy, minus 0,7. Když se podíváme na jednotlivé akcie, tak byli jsme na tom, co se týká otevření trhu, hůře. ČEZ byl na nějaké úrovni 840 korun. Já jsem vlastně nakupoval na 870. Kdybychom se dostali pod 800 korun, klidně 800 korun, něco málo pod 800 korun, zase bych nakoupil, kde je vlastně i můj nákupní průměr. Erste nám pěkně vyklesala ještě více, bylo to nějak kolem 3%. Kofola, ta teďka CEO společnosti řekl, že opravdu zažívá těžké časy, takže uvidíme, kam až vyklesá. Další česká společnost, kterou sleduje samozřejmě Komerční banka, ale ta by musela jít pod 600 korun. Colt samozřejmě taky sledují, výsledky měly dobré, uvidíme. Já jsem vlastně za podobnou cenu nakupoval, takže bych byl rád, kdybychom se podívali pod 500 korun, ale uvidíme, co bude. Ještě je zajímavé, co se týká pražské burzy, tak společnost Gevorkian, která je na burze Start, která velice pěkně teďka zase vyklesala, minus nějakých 5,5% jenom dneska. IPO bylo, jestli říkám správně, nějakých 240 korun nebo 242. Řekl bych, že 240, že to trošičku poskočilo a vidíme, že jsme v mínusu nějakých 14%, jsme na 208 korunách, takže zatím, co se týká této společnosti, i když výsledky měly dobré, tak vypadá to, že investoři se tohoto sektoru, co se týká průmyslu, bojí, takže odprodávají, co se týká trhu Start.
svoje investice. A teď už se jdeme podívat na update u brokera eToro. Dnes jsem v mírném plus 0,7%, hotovost z dividend za měsíc ještě vlastně září a teď říjem 12 dolarů, takže můžu zase nakoupit, protože u brokera eToro můžeme nově nakupovat vlastně od 10 dolarů. Investovaná částka 12 701, kapitálový výnos nebo tedy ztráta 1492 dolarů. Jak to dneska vypadá s velkými hýbateli do plusu, vidíme tady ETF na stříbro, AT&T, ExxonMobil, Telefoniku, Ternium. Do červených čísel vidíme tady Metro, Teslu, Delta Airlines, Unilever, takže vidíme tady tu anglickou společnost, nebo jednu z anglických společností. Metro nám velice pěkně vyklesalo, upřímně, kdybych měl ty prostředky, uvidím, zda zase nějaké prostředky budou ještě z dividend. Tyto jsem chtěl na nákup buď anglické společnosti, nebo Berkshire Hathaway. Jsem plánoval, že dneska nakoupím, uvidím, jak to dneska bude. Je možné, že za tuto malou částku 12 dolarů nakoupím. Co se týká Metra, myslím si, že je to riziková společnost, protože opravdu, co se týká jejich sektoru, tak samozřejmě stále nejsou na tom tak, jak byli vlastně v době před covidem. Samozřejmě plus je to evropská společnost, tak teď ty evropské společnosti jsou o hodně rizikovější, ale může to být zajímavá sázka na dlouhodobou investici, na to, že se tady tato společnost oživí a že se jí bude v budoucnu dařit stejně dobře, jako se jí dařilo. Když se podíváme na portfolio, tam se vlastně nic nového nezměnilo. Jediné, co jsem přemýšlel, byla společnost Intel. Můžeme si vlastně říct, že mi vyšla upravená vnitřnota na nějakých 25 dolarů s margin of safety, takže uvidím, když bychom se tam dostali, tak by možná třeba měsíci listopadu nakoupil. Ale řekneme si, kterou společnost jsem si teda rozhodl, že nejspíše koupím v měsíci říjnu. Dlouho jsem nad tím přemýšlel a došel jsem tedy k názoru, že opravdu i po poslechnutí vlastně investičního webu, že opravdu se pokusím najít dobrou společnost, kvalitní společnost, která se bude nebo může v tom vysokém inflačním prostředí dařit. Jednou z těchto společností nebo ze sektoru je sektor energií. A druhým, co jsem tedy vyhledal, bude na to video na jednu studii, je sektor farmacie. A rozhodl jsem se, protože tato společnost je i málo zadlužená a ta vnitřní hodnota není tak daleko od současné tedy ceny, tak jsem se rozhodl, že pravděpodobně nakoupím v měsíci říjnu společnost Pfizer, o které jsem se už bavil, že nejraději bych nakoupil za těch 35-36 dolarů, což mám i vnitřní hodnotu s margin of safety. Vnitřní hodnota mi vychází nějakých 42 dolarů. Já už jsem ji dost upřímně snížil. Současný zisk na akci je 6 dolarů. Já už jsem tam při výpočtu dal 5 dolarů, který se očekává na rok 2023. Takže uvidíme, jak to samozřejmě bude. Ale zaprvé je to ze sektoru společnost, které se při vysoké inflaci daří, nebo aspoň tomu sektoru farmacie. Potom mají velice nízké zadlužení, dividenda je slušná a myslím si, že co se týká léků, možná třeba ještě trošičku nás na zimu potká zase třeba covid, tak možná někdo se bude chtít ještě třeba naočkovat nebo si koupit nějaké léky, takže vypadá to, že půjdu spíše do této společnosti. Další společnost je samozřejmě Abbott, na kterou jsem samozřejmě přemýšlel, ale pokud bych chtěl přidat novou společnost do svého portfolia, tak bych se rozhodl při mnohem lepší ceně, než jaká je v současné době, rozhodně na tu minimálně vnitřní hodnotu dané společnosti. Když se podíváme na analýzu, co se týká zde vlastně Tipranks a eTora, tak nějaká průměrná cena je psaná nějakých 61 dolarů, tady nějaké minimum nebo nejhorší scénář nějakých 40 dolarů, 44 tady píší, když se podíváme zpátky, 14.9.44, tady někdo napsal dokonce 109, to je podle mě úplně přestřelené, 65, ale jsou tady takové ty úrovně
kde vlastně to vyšlo i mně nějakých 44, mně vyšlo 42 vnitřní hodnota, je tu psáno umírněný nákup. Podle Petra Lynche mi to vyšlo, že ta společnost je férově ohodnocená vlastně za současné ceny, takže uvidím, ale pravděpodobně nakoupím tuto společnost, opravdu hledám nějakou společnost, která má nízké zadlužení a v tom vysokém inflačním prostředí se jí prostě má podle minimálně historie dařit. Ještě se podíváme, jak to dneska vypadá, co se týká různých indexů, takže vidíme, že celosvětový index MSCI World je v mínusu skoro 1,5%, Dow Jones plus 1,3%, S&P 500 plus 1,5% a Nasdaq plus tak 1,5%, Tesla minus 7% jsme viděli, představili vlastně, i jsem viděl to video s jejich vlastně robotem, no uvidíme, jak to samozřejmě s ním půjde dál, ale když jsem viděl jiné roboty, co už umí, že už umí gymnastickou vlastně sestavu, třeba kotouly, přeskoky, přemety a tak dále, a tento zatím tedy umí vlastně jenom zamávat, takže uvidíme samozřejmě, co bude. Vypadá to, že investoři trošičku to berou tedy do úvahy a Tesla nám klesá. Samozřejmě daleko ještě od mého nákupu, že bych zase zvážil o této rizikovější společnosti nákup, museli bychom se dostat aspoň k mé průměrné ceně nějakých $210. Lépe samozřejmě, kdybychom se dostali níže pod těch $210. Dokonce jsem tady nakupoval vlastně za 220. Ještě se mrkneme, jak to vypadá s různými společnostmi, co mám tedy na watchlistu. Já jsem se zmiňoval o společnosti Verizon, že bych tedy nakoupil, jako myslím si, že za velice dobrou cenu, kvalitní společnost, stejně jako AT&T, ale ten dluh je prostě hrozně velký a teď právě se to ukáže, to velké zadlužení, co se týká zvyšování těch úrokových sazeb, takže opravdu se pokusím teď vybírat společnosti, které buď jsou, co se týká vnitřní hodnoty, na té, co jsem si vypočítal, případně rozhodně lépe z margin of safety, ale minimálně, aby tam ještě bylo to nízké zadlužení, aspoň pod 100%, co se týká společnosti Pfizer, tak tam je to zadlužení ještě vlastně nižší, což je pro mě zase nějaký bonus navíc. Dell vidím v plusu 1,5, ASML v plusu 3,6, Abbott plus 1,9, Societe General se docela daří, ale taky pěkně vyklesala, byli jsme na úrovních $24, jsme zase na 20. Co tu máme dál? EBV plusu 2%, Alphabet plus 2%, ale stále pod $100, takže myslím si, že je zajímavá cena stále, no velice dobrá cena, možná spíš výborná cena bych měl říct. 3M plus 1,4%, Wells Fargo plus skoro 3%, AT&T taky plus 4%, British American Tobacco plus 3%, Intel plus 3%, pěkně nám poskočil s vlastně minim 25,70 na 26, Rio se drží plus 2,6, Berkshire taky plus 1,5, Microsoft plus procento, Cisco plus 2,5%, Virgin Galactic plus 1,5%, Plug plus 2%, Unilever minus 2%, Nanodivenge minus procento, Meta plus 2%, Metro bylo na tom dokonce ještě hůře, byli jsme na minimu 6,09, asi minus nějakých 13-14%. SoFi mírně v plusu, i Bank of Nova Scotia samozřejmě vypadá za velice dobré ceny, ale tu jsem nakupoval nedávno. Teď ani nevím, jestli tady někde mám na ukázku Pfizer, jestli jsme ho nepřekročili, ano, nepřeskočili nějakých vlastně plus minus na nule, takže je možné opravdu, že dnes ten nákup, co se týká Pfizeru, opravdu udělám. Protože o této společnosti už básním minimálně od poloviny roku 2021. Rád bych nakoupil, pořád jsem si říkal, je drahá a tak dále. A když se podíváme na tom maxima, tak byli jsme i na $60, takže dám třeba jenom 3letý graf. Byli jsme stále hrozně vysoko, na $50, stále $53, takže teď konečně se aspoň trošičku dostáváme. Radši bych samozřejmě byl, kdyby to kleslo aspoň na těch 36. Je možné, že to tam ještě klesne, třeba přikoupím
ještě v dalším měsíci, protože si myslím, že společnost Pfizer je kvalitní společnost, čistá dividenda mi vychází přesně na 3%, takže si myslím, že v pořádku. Co se týká ještě výpočtu vnitřního noty, díval jsem se, jak to vypadá s kvalitní společností, stabilní společností Pepsi, protože jsem si koupil Pepsi Colu ve slevě. A díval jsem se, současná cena nějakých 163 byla, nebo 165, a vnitřní nota mi vyšla na nějakých 100 dolarů. S margin of safety na nějakých 80 nebo 85, 90 dolarů, takže by musela cena poklesnout na nějakých 40 až 50%. To samé asi bude i u společnosti Coca-Cola. Takže je to zajímavé. Kdyby jsme se tam opravdu dostali, tak bych rozhodně nějaké takovéto kvalitní držáky klidně nakoupil, ale teď jsou prostě opravdu s vysokou přirážkou za to, že jsou to kvalitní společnosti, co se týká i tohoto špatného období. To je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like, tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like mi moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím, takže moc vám za to děkuji. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Budu vám vděčný za váš názor na společnost, kterou jsem si vybral do portfolia, společnost Pfizer, kterou nakoupím pravděpodobně za měsíc říjen, takže moc vám děkuji za váš názor a za to, co třeba budete nebo máte v plánu nakoupit vy v měsíci říjnu, nebo třeba vyčkáváte, máte peníze na spořícím účtu a tak dále. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, ale ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr, ať vám neuteče další nové video. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Na shledanou.